Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Umírám žízní. Postavila jsem si postel a vždycky, když s ní stanu, tak mám buď to hlad nebo žízeň. Protože prostě, když člověk spí, tak to tělo pracuje. Takže hurá na to. Mimo postele jsem si udělala tady ty sběrače, takže už nemusím tak moc lovit všechny věci. Samo mi to sbírá, což je super, že jo? Jenom člověk místo toho, aby chytal věci na vodě, tak tady zuřivě obíhá kolektory. Toho materiálu díky tomu mám o něco víc. Udělala jsem si druhou krabici, tam mám semínka a kotvu a takový ty nesesery a potom tady už mám jenom suroviny a věc, co jsem našla na struktuře, protože nejenom tamhle ty ostrovy, které tady jsou všude kolem, tak jsou tady ještě vlastně pozůstatky jiných raftů a já mám vyzkoumaný všechno, co jsem zvládla najít na moři a tady to jsou věci, které se dají potom najít už jenom právě na těch strukturách. Hele, větší storage, to se rozhodně hodí. Jak se to dělá? Skrapy, potom tady ty věci, co se nachází na těch strukturách, no super, hehe, to bude ještě práce. Ale blížíme se k ostrovu, vysokýmu, tak já najdu kotvu a nainstalujeme kotvu, třeba sem, tak a zaparkujem, protože samozřejmě ostrov já ráda prozkoumám. Od tamtoho jsem odrazila velice rychle, protože se zvedla bouřka, udělala se tma, já jsem prd viděla. Obtěžoval mě žralok a vůbec to bylo takový nějaký celý vachrlatý. Pojď sem, sude, ten asi nechytnu. Ale mohla bych. No a málem mě sežrali prostě, že jo, takže jsem se na to vyprdla. A tam budu muset dopádlovat, ne. Já ho minu, já to nestihnu. Já jsem ale jeli to. A teď umírám pro změnu hlady, že jo, to je prostě pakárna. No, ale našla jsem návnady na žraloky, přečetla jsem si, o čem to je. A zjistila jsem, že to prostě toho žraloka zaměstná, to znamená, že to potápění by mohlo být o něco příjemnější. Tak, parkujem. Tak, parkujem. A najíst. Mám něco u sebe? Nemám nic u sebe, no tak. Tady je jídlo. Rychle. Tak. No, sežral jsem všechny tuříny, takže nám nezbyly žádný do zásoby, budu muset nalovit ryby. Žraločí návnady se dělají právě z ryb, tak jsem trošku podcenila samozřejmě tím pádem jídlo. Ale to nevá. Jo. Tady to není zalitý, proto to neroste. No jo. Někdo, už zase nevím, kdo jste mi psal, že se tam dá nahoru vylíst, když si člověk udělá žebřík. Takže já se podívám, jestli tady máme někde žebřík. Žebřík nikde nevidím, takže ho asi budu muset ještě vyzkoumat. Nějaký obrázek žebříku, že by tady bylo. Flippers, to budou ploutve. Tomu ještě rozumím. To je ta anténa, co byla na těch blue screenech, nebo blue tentononcech. Ale žebřík nevidím. Takže bych ho hledala někde tady, ale tady taky není. Ale vodiť ty bestie. Už ho můžu koukám domačkat. Tak. Mám u sebe žraločí steak, ten nevím, jestli se mi vejde na grill. Jo, vejde. A
mám 3 dokonce, 4. A žraločí hlavu. Tady je spousta jiných věcí. Střechy, sloupy, zdi, roofence. A plankfence, ale to je, že jo, plot, tady je žebřík. Jo, a potřebuje to planíky a 2 hřebíky. Nevím, jestli mám dost, mám málo hřebíků, ale mám nějaký skrep, takže hřebíky bych mohla zvládnout udělat. Musíme vylíst. Ha, jsme nahoře. Dobrý, děkuji za tip. Takže pokácíme pineapply, pozbíráme, pokácíme stromy a pak se pustím zvesela do potápění. Zkusím toho žraloka, že ho odlákat. A za chvilku se ozvu prostě. Tak návnada na žraloky fungovala docela dobře, jenom jsem neměla klid vám ukázat místo pod vodou, ale to nevadí. Vyrabovala jsem to tam, samozřejmě mě ten žralok mnohokrát kousnul, ale to nevadí. Mám poslední tady tu divnou věc a chci prostě vidět, jak vypadá ta velká truhla. Výrazně hezčí. Kam ji dáme? Dáme ji vedle postýlky. Sem. Předpokládám, že pak bude stejně přemístit. A ten inventář už začíná vypadat aspoň trošku k světu. A zepředu vypadá moc pěkně, kdyby nebyla nalepená na tom stole. Tak, tady, co vím, tak nic nezbylo, takže já najdu, kam jsem položila kotvu a odrazíme. Já tam jsem položila kotvu. Čau žraloku. Tady. A jak je to jenom taková mikroskopická tečka, tak to je špatně vidět. Já stlumím chůvičku, pardon. Tak, ať nás to neruší. No. Smráká se nám na 11 sem, takže vyspat se budu moc úplně v pohodě. Jedeme samozřejmě blbým směrem. Což mě přivádí k další myšlence. Nepočítám-li to, že musím zkusit vyzkoumat mušly. Bird nest. Tak. Musím vyzkoumat mušly. Tak bych udělala základ pro to, aby to tady začalo vypadat k světu. Sice skrepy potřebuju na spoustu různých věcí, tak, ale asi bude rozumnější je nejdřív dát do těchto sítí, což znamená udělat spoustu hřebíků. Tak. A si to představovala, jo, ono to nejde, dokud to tam nemám položené. Představovala bych si to tak, že bych si udělala prostě špičku lodě. Předpokládám, že potom, když budu mít plachtu jednou, to se musím pak podívat, jak se dělá plachta, tak bude v klidu to nějak řídit, že pojedu prostě tady tím směrem dopředu. Jo. A už nemám materiál, abych to samozřejmě dodělala, což nevadí, já to prostě potom dostavím. A chybí mi plast, že jo. Tamhle jede barel, ten asi už nechytnu. Chytnu. Chramst. Thank you.
klacky sem dávám proto, že tady ty sítě jsou strašně křehký a žraloci je strašně snadno sežerou, což nevím, jestli jsem říkala. A teď se vyspím, protože prostě tady v té tmě není nic vidět. Tak. No a předpokládám, že když dám někam plachtu, tak prostě mi to potom bude dělat směr, kterým plavu. Jasný, že tam budu mít prostě špičku a všude jinde bude zádek. Protože samozřejmě bestie vody. Tamhle je ten sud. No, žraloci rozptylují strašně. Dá se odstranit normálně ten žebřík nějak? Musím prázdný inventář. Možná sekerkou, no. Je škoda, protože byl docela drahý, mám pocit. Takže to ještě necháme. Doplním. No a takhle už tady budu mít potom docela dost místa a hodíme druhý patro. No a hlavně mi to bude hezky lovit suroviny z jeho samou. Možná potom dotáhnu tady ty nesty i takhle po těch bocích, že mě nebude štvát, kterým směrem jedu. Tam primárně jde o to, abych tím pokryla samozřejmě, že jo, co největší plochu. Odjeď. Normálně odjeď. Neserně. No a jelikož na to zkoumání potřebuju spoustu dalších věcí, ukaž, jako jsou tady ty, teda skrepy mám, že jo, potřebuju nějaký circuit boardy, potřebuju metal ingoty a tady jsem viděla, že potřebuju dry brick, což by mělo být jednoduše dělaný ze sandu a skleje, který už mám v některých z těch krabic. Sand a clay. Jo, taky stačí tam bejt, že jo? A to by mělo stačit položit někam tady na loď a ona prostě postupně uschne. Tak, koukám, že mám žízeň a je mi blbě. Chytnu ten barel sám? Ne, potřebuju ho sebrat. Já dopracovat zase na surovinách, až jich budu mít dost a případně tohleto dostavený, tak se zase ukážu. Jo, a nemám uvařenou vodu, jak jinak. Tohleto je ta struktura, o které jsem mluvila, to je ten cizí raft. Podíváme se, jestli tam je něco, co by nám k něčemu bylo. Většinou to jde vylutovat, že nemusím ani přestupovat, tak snad se to povede jako vždycky. Sbíráme krabici. Nic není, tohle to rozbít asi nejde. Tak, máme všechno, co jsme chtěli. Vůbec nevím, jestli v tom bylo něco zajímavého, asi ne. Tak jo, tak jedeme dál. Pápávore. Tak tohle je pěkný velký ostrov. Odsaď se nahoru nedostanu. To bych musela ten žebřík nějak tam jako odníst. A to nevím, jestli jde. Kdybych zaparkovala o kousek vedle, tak to asi dám. Aspoň na tu první etáž, to se mi nepovedlo. Námořníkem se člověk hold nestane ze dne na den. Ale rozhodně vyrabuju ten spodek. Takže zkusíme tentokrát líp hodit tu nástrahu. Minule jsem si ji dala hnedka k lodi a pak mě ten žralok strašně, strašně znervózňoval. Uší má, je to dobrý. A já vám ukážu, jak to vypadá teda dole. Tak. Možná už jsme tady byli, já si to nepamatuju. Takhle se tady hezky odkopávají věci, tady to jsou skrapy. A ty potřebuji upřímně řečeno nejvíc. Myslím, že tohle je šutr. A rychle nahoru se nadechnout. Hopla. Protože samozřejmě, když člověk nedejchá, tak to taky jako úplně není ono.
Potřebuju samozřejmě, co půjde. Hlavně tady to. To jo, ten kyslík dochází strašně rychle. Hop. A pak se vydám zase na cestu dál. Protože ať chci nebo nechci, tak potřebuju najít ještě spoustu těch útvarů, abych domohla dovyzkoumat věci, které vyzkoumat potřebuju. A tak, ježišmarja, tady je jeskyně. Pod tím ostrovem, to je hezký. Ale teda pro moji orientaci v prostoru to vůbec jako není dobrý. Samozřejmě potřebuju nazbírat ještě spoustu materiálu na výzkumy. Nakloněný roviny. A my jsme popouhli se v nich dál, protože nějak musím zvládnout pěstovat třeba stromy. Všude tam jsem viděla, že jo, ty metal ingoty, to asi jako, to, tady je to fakt pěkný pod tím mořem. Jsem zvědavá, jak bude vypadat Minecraft, že jo, s mořským updatem, ještě jsem vlastně neviděla, jestli už to je nebo není. A nějak to teďka jako hodně zanedbávám tady ty informace. Aby jsme mohli ty suroviny, že jo, tady takhle jako hezky sbírat všechny. Tak, plavím ostrov, já si to potom nasbírám. Jau! No, teď jsem se zase lekla. Asi došla návrada. Tak takhle hejzlíci pěkně koušou. No. Já si nalovím samozřejmě rybičky na další návnady, podívám se pod tu vodu ještě znovu. Vypadá to moc pěkně, jako grafiku to má takovou zvláštní, já bych třeba jela co se týče i těch staveb víc do kyberpunku, ale na druhou stranu jako proč ne, že jo. Tato bedna se mi fakt líbí, to je ale zase jako na tady ten styl hry mi přijde až moc úhledná. Nevadí. No a s výzkumama na vás asi čekat nebudu, uvidím podle toho, jak budu mít čas, jak se mi bude chtít, hlavně potom, že jo, taky záleží na tom, jak budu zvládat a příště prostě zkusíme zase, že jo, jiný věci, zkusíme něco postavit, něco vypěstovat. Zkusíme chytit racka. Je tam parchant? Není. Jo, já nemám zasazeno. A rozhodně budu potřebovat si udělat ten médium a koukám, že už zvládám i krov, ten velkej. Na tom se dají pěstovat stromy, což jako jsem koukala, že je úplně geniální a tady ten médium je super, protože se na něm dají pěstovat ty vodní melouny a vodní melouny doplňují nejenom hlad, ale i žízeň, že člověk potom nemusí tolik vařit vodu. Teda musí samozřejmě, protože předpokládám, že už to musí víc zalejvat třeba nebo něco takového, že tady tu věc budu potřebovat ještě tak jako dvakrát, třikrát. Protože počítám, že musím zalejvat i stromy. Žraloku hnusný. No nic, mějte se krásně a ahoj příště.